Čagec lidi, já si říkám Darkouš a vítám vás u dílu z Epesu, ve kterém si dneska budeme spíš tak povídat, bude to takový povídací díl vyloženě o změnách, které na Epesu budou probíhat, o připravovaném updateu s průsmykem, ke kterému jsem přidával i vlastní příběh, takže pokud jste ho neviděli, určitě se koukněte, někde na kanálu ho najdete, jmenuje se Tajemství vesnice průsmyku. A hlavně dělám tohle video, protože mám knížku, která by vás mohla zajímat. Jmenuje se Vampirismus. Má to teďka tu novou texturu knížek. A obsahuje to dost zajímavé informace. Takže pro ty, kteří chcete být vampíry, tak si myslím, že si to přečteme. A uvidíme, co se z toho dozvíme. Dostal jsem ji včera od Epesa, takže Epesovi moc děkuju. Plus moc děkuju Epesovi za můj VIP status, který mi dal zase na 30 dní. Takže hype, Epes hype. Děkuju moc krát. Informace o upírství. Vampíři jsou temná noční stvoření, která ve dne spí a v noci loví. Žádné běžné jídlo je nedokáže nasytit a krev musí získávat z živých bytostí nebo lahviček plných krve. Jejich moc je však veliká, zkušení vampíři dokáží vidět ve tmě, posílit své reflexy a sílu pomocí své krvelačnosti nebo se zneviditelnit a vyděsit své nepřátele. To je v podstatě klasika, normálka, jak jsme měli v E2, tam to taky tak bylo, že ti vampíři měli zvláštní schopnosti. A bude nám spamovat chat, to mě štve tyhle zprávy. Mám tady e-mail? Nemám e-mail žádný. Vampíři mají naštěstí své slabiny. Sluneční paprsky vampíra zraňují a omezují jeho moc. To víme. A dřevo a dřevěné zbraně obecně způsobují vampírovi strašlivé rány. To na Epesu 2 nebylo, to je teďka na Epesu 3 novinka, že dřevěnými věcmi dáváte větší damage. Nebo respektive jediný damage, který mu můžete způsobit, kromě teda poisonu a černého šípu. Vampíři mohou své schopnosti zlepšovat, pokud porazí fanatické lovce upírů, kteří na ně číhají na různých místech. Z každého poraženého lovce vampíru se stávají mocnější a nebezpečnější. A teď nevím, jestli to bude na dvě strany, něco jako templáři a vampíři, nebo prostě lovci těch upírů a přímo ti upíři, že budeme dvě skupiny hráčů a budeme se mlátit mezi sebou, něco jako Gorlandi a Rebelové. A nebo jestli budou jenom upíři a budou nějaké NPCčka, nějací bossové lovci, které když zabijete, tak z nich dostanete bonusy. A myslím si, že to spíš bude to druhé. A teďka nevím, ale myslím si, že by to mohlo být tak, že se někde poblíž vás třeba random spawnou a zaútočí na vás. Nevím, jestli to tak bude, ale bylo by to úplně drsné, kdyby ti lovci vampírů vás najednou našli v uvozovkách. Oni prostě na vás třeba číhali nějakou dobu nebo vás pronásledovali a najednou na vás zaútočili, že na vás prostě budou moct vybafnout úplně kdekoliv, že na tom nebude záležet. Ale jedna věc mi přijde taková divná, že i když budete upír, takže budete moct normálně plnit questy a budete moct v podstatě normálně hrát, že to je takové... Vy budete proti těm lidem tady na tom serveru, vás budou lovit, že jo, tak to je trošku blbost, abyste plnili questy, ale tak jinak by se to ani hrát nedalo, záleží s čím Epes přijde. No a poslední strana, ne, ještě toto jsem nedočetl, ti nejmocnější krvalační zabijáci dokáží moc své krve usměrnit vampířím talismanem, který jim umožňuje sesílat schopnosti mnohem rychleji přímo v boji. To mě zajímá, to bude nový item a budou to kouzla. Tohle budou kouzla. Někdo na forku psal, že by chtěl kouzla. Tohle budou kouzla. Přímo ve hře. Nebudou to třeba, že budete metat firebally a samonovat si nemrtvé, ale myslím si, že tohle bude na styl kouzel, že dostanete třeba větší speed, že vás to vypruží dopředu a já nevím, co všecko to bude. Epes mě k tomu nic neříkal, prostě se mi objevila tahle knížka a víc k tomu nevím. Vampírem se lze stát údajně kousnutím některým ze starodávných vampírů, nebo lahvičkou vampířího prokletí, kterou lze získat v diamantových truhlách nebo v shopu.
Vampirismus se dá i léčit za pomocí léku, který je ovšem vzácný a málo dostupný. Vampír, kterému v žilách koluje krev prvních vampírů, nestratí při vyléčení své nazbírané zkušenosti anebo levly skillu vampíra. Takže jo, sepsal to lovec vampíru VH. Tohle se mi líbí. Pokud se epesy díváš, za tohle ti tleskám, toto je luxusní. Zajímalo by mě, jestli vám někomu došlo, co znamená VH. A jako je to jenom takový mini easter egg, ale strašně se mi to líbí, protože tohle má být Van Helsing. Myslím si, že je to Van Helsing, protože mě to nikoho jiného nepřipomíná, kdo by lovil upíry a začínal na VH, takže myslím si, že je to Van Helsing. Jestli jo, tak je to bezva easter egg, pokud ne, tak je to celkem škoda. Dobře, to by bylo teda k vampirismu. Vím, že tady už nějaké ty lahvičky z krví jsou a je tady už ten lék. Ale ještě tady samotný vampirismus nebyl a lidi se ptali v chatu, takže tadyhle máte teďka řečeno vlastně, co se bude dít, nebo co se bude dít, jak bude ten vampirismus vypadat a co vlastně jako základ k tomu potřebujete vědět. No, dále, já bych měl rybařit. Pokud chci povídat, protože musím splnit tohle. Musím splnit štiky a jak se to jmenuje? Tu legendární návnadu, takže musím chytit 800 ryb. Už mám za sebou nějakých 300, takže mám před sebou poslední štiku a uvidím, jak to dopadne. No, chtěl jsem dál mluvit o updateu horského průsmyku. A o některých věcech, co se tady dějí na serveru a na forku. Na fórum jsem hodil návrh k tomu, aby hráč dostával z rybaření RPG expy. Někteří hráči už se mi tam přímo k tomu vyjádřili, někteří mě v chatu v Minecraftu psali, že by byli pro, že by to brali. Takže já si myslím, že teďka mám tak pět hlasů asi pro, že by chtěli takovou změnu. Takže si můžete rozhodně podívat na fóru v sekci návrhy, mělo by to být hned jako první návrh, jmenuje se to RPG XP z rybaření nebo nějak tak. Takže se podívejte a za vaši podporu budu moc rád a budu rád, když se k tomu vyjádříte a řeknete, co by se vám na tom líbilo, nelíbilo, jaký je váš názor. To by bylo teda k tomu a teďka k horskému průsmyku. Bavil jsem se včera s Epesem a nevím, co všechno můžu říct, ale předpokládám, že co on řekne mně, tak říct tak nějak můžu, protože asi počítá s tím, že se to dostane nějakou formou ven, že to, o tom udělám třeba video a nahypuju to, nebo něco takového. Takže myslím si, že to, co mi včera řekl, říct můžu. A stejně hromadu věcí z toho už lidi ví. Takže nejdřív novinka, mají být přidané prý nové zbraně. Měly by to být prý kosy, nebo něco takového, ale nevím o tom podrobnosti. Někteří hráči tady ví 100% už, jak to bude vypadat, myslím si. Mluvili tak. A takže jediné, co vím, je, že jsou kosy a moje teorie je, že to bude hodně rychlá útočná zbraň. Nevím, jak přesně bude fungovat, takže uvidíme. Nechám se rozhodně překvapit. A další změna, hodně velká, co se toho gameplaye týče, bude ve skillech, protože přibydou nové skilly a možná některé skilly projdou reworkem, to nevím, to jenom hádám, že to třeba vezmou při jednom, ale mají přibýt, jak to říct, non-PvP skilly, tak ne. Takže má přibýt hornictví, a nevím, jaké další mají přibýt, jestli jenom hornictví, nebo přidají i nějaký další, jako třeba akrobaci. Ale ta by byla celkem OP do PvP soubojů, to by se lidi mlátili nekonečně. Takže na to se určitě těším, protože já kopu celkem dost a rád kopu. Teda teďka v poslední době fakt hodně rybařím, mám už, jak jsem říkal, 300 ryb, nebo kolik, takže na kopání není moc čas, ale ten mining se mi určitě bude líbit. Pokud z toho miningu udělají nějaké zajímavé bonusy, jakože dropy a tak dál, tak si myslím, že to bude stát rozhodně za to
Takže se na to těším, no. Uvidíme, co to bude obnášet, co z toho budeme mít. No a co se ještě toho průsmyku týče, má teda přibýt nový boss, nové levely, nový level cap, jak už jsem říkal, a pár nových questů. A potom, hned po průsmyku, by se měli vrhnout na přidávání dalších questů, různých menších questíků, zakázek a opakovatelných questů, říkal Epes, že by chtěli něco jako, hej, už si zabil tady 30 orků, ale orkové zase posílili svoje řady, tak zajdi a zabij dalších 20. A tohle bude třeba opakovatelné, nevím jak často, ale že prý by to tak mohlo být. A když už jsme u těch orků, orkové by měli dostat nerf. Na fóru o tom lidi psali, že by to chtěli, a Epes mi včera říkal teda, že chtějí nerf pro orky, ale neví ještě jakým způsobem to udělat, že teďka se zaměřují spíš na ten průsmyk a že nerf bude až po něm a uvidí se, jakou formou, jestli je třeba zpomalí nebo jestli jim sníží damage. Rozhodně si myslím, že obojí bude dobrá volba, protože třeba piráti jsou o hodně jednodušší než orkové. Vím, že hromada lidí se mnou nebude souhlasit a hodně lidí říká, že orkové jsou mnohem jednodušší než piráti, ale já vám nevím, já jsem na pirátech včera nechcípnul ani jednou a byl jsem tam zhruba stejně dlouhou dobu jako u orků a u orků jsem chcípnul asi dvakrát nebo třikrát a není to prostě tím, že bych se s nima neuměl mlátit. Ty piráty dávám v pohodě a i ostatní, jak se to jmenuje, ostatní PvE fighty dávám v pohodě, jenom prostě ti orkové. A to bylo možná tím pingem, co jsem měl, já už jsem to včera psal hodně lidem na serveru, že jsem měl fakt vysoký ping, doufám, že dneska to bude v pohodě a hlavně teďka v průběhu natáčení, že to nevyskočí, ale měl jsem třeba 600 ping a s tím jsem šel mlátit orky, takže to bylo takové, seknete do orka, on se zastaví na místě a prostě 5 vteřin si říkáte, co se děje a potom se to odlagne a vy jste mrtví a nevíte, co se stalo vůbec, takže tak nějak probíhalo moje farmení u orku, ale i tak celkově oni jsou strašně rychlí a dávají strašně velký damage, takže se těším na ten nerf. Uvidíme, co to bude teda obsahovat. Plus teda ty bonusové a opakovatelné questy, jak už Epes, teda jak už jsem já říkal, že mě Epes říkal. A k samotnému průsmyku mám pro vás novinku. Hodně z vás se mě ptalo, hej Darkouši, co Epes bude předávat tvoje vlastní příběhy do hry? A já jsem pořád říkal ne, asi ne, protože to budou chtít po svém, já to mám vyloženě jenom jako fan příběhy, nemám to přímo pro Epesa, dělal jsem to jenom tak ze srandy, protože jsem se nudil a chtěl jsem doplnit ty storky, některé, které jsem si myslel, že by potřebovali doplnit, že prostě mají v sobě nějaké díry. A včera mi Epes teda říkal, že přímo v průsmyku některé části spojili s mojím příběhem, lomeno s mými příběhy, nevím, no, jestli s oběma, nebo jenom s tím jedním, ale vím teda, že tam něco z mého příběhu asi bude. Nevím, jestli se ten boss třeba bude jmenovat Euriel, nebo jestli tam bude nějaká, jak to říct, legenda o tom Eurielovi, co se mu stalo, nebo jestli to bude nějaký minion, absolutně nevím. Budu se na to těšit, jenom budu muset doexpit tu 30, abych tam vůbec mohl. Takže doufám, že vy, kteří tam budete moct, dřív než já, mě teda řeknete všechny ty novinky, co tam jsou. A já se budu snažit to doexpit, jenom co splním ty stupidní rybářské questy, no. Takže třeba se s Eurielem přímo setkáme ve hře. To bych se moc těšil a bylo by to strašně fajn. Byl bych moc rád, kdyby teda můj příběh to dotáhl až takhle přímo do Epesu. Mělo by mě to radost. A hlavně myslím, že... Wow, Iron Xka, super. Myslím, že moje příběhy nejsou zrovna špatné, nejsou zrovna špatně napsané, takže si myslím, že by mohli ten Epes i nějak částečně obohatit, že tam bude něco jiného, že to bude v takovém novém stylu. Takže uvidíme.
A když už jsme u těch mých příběhů, tak teda jsem vám sliboval v předešlých epis videích z Camelotu, že chystám příběh spojený s Camelotem. A ano, ten mám částečně sepsaný, ale neupřednostňoval jsem ho teďka, takže mám většinu příběhu napsanou, ještě ho nějak dokončit. Bude to dlouhý příběh, nebo dlouhý, prostě bude delší než ty předchozí o něco. A můžete se těšit, bude to rozšiřovací teda storka z Camelotu. A uvidíme, jak to dopadne, jak to vyjde, takže doufám, že se vám bude líbit. Já si myslím, že jsem tak nějak pokryl všechny hlavní věci, které mě zajímaly ohledně EPESu a o kterých jsem se chtěl zmínit přímo ve videích, proto jsem se na něj ptal EPESa. A už leda pro vás, pro zbylé, kteří jste to tady dotáhli až do konce, bych měl rychlou informaci o tom, jak bude vypadat náš server, jestli se spustí. Vývoj našeho serveru probíhá náhodně. Není to tak, že bych sednul a dělal na tom vyloženě celý den, protože se snažím hrát i tady na EPESu, i dělat na serveru a zároveň se musím i učit dál programovat. Teď jsem dodělal školu a okamžitě se zase učím, což je celkem síla pro mě, protože jsem dostal nabídku ve firmě a budu nejspíš v budoucnu pracovat v ní, takže se musím naučit nové věci, aby mě mohli vzít. Takže to je taky tak nějak důvod, proč náš server není moc updatovaný a proč nenatáčím ani tolik videa. Říkal jsem si, že budu točit víc teďka, když budu mít volno, ale upřednostním radši práci než YouTube, protože YouTube mě fakt neživí. Je mi to líto, ale videa budou vyloženě pro zábavu. Ale abych tak nějak řekl, co se na našem serveru děje, tak dodělávám ty, jak se to jmenuje, lore questy. Pro ty, co to nevíte, tak na našem serveru máme 6 možných příběhů, které můžete následovat. Nebo 6 příběhů. Je to v podstatě 6 klas, nebo 6 povolání, 6 vašich původů. My jsme to nazývali původy. A můžete si vybrat mezi rybářem, rolníkem, lovcem, aristokratem, což je prostě nějaký bohatý částečně šlechtic, nebo prostě vrchní vrstva společnosti, nějaký obchodník nebo něco takového, prostě ten bohatější. A pak si můžete vybrat ještě kováře a nomáda, což je kočovník. Nevím, říkám ty výrazy, kdyby někdo nevěděl, jaké ty výrazy, jako co ty výrazy znamenají, to se stát klidně může, takže proto to říkám. No a když si zvolíte u nás nějaký tenhle příběh, nějakou tu klásu v uvozovkách, tak se spawnete v začátečním místě té klásy, takže celý ten ostrov základní, který jste mohli vidět v našich videích, je rozdělen do 6 lokací, nebo 6 lokací, prostě je tam 6 míst, na které se můžete spawnout a každá ta klása má jedno z těch míst a musíte splnit základní quest, který tam máte, který se vám okamžitě po zvolení té klásy odemkne a když ho splníte, tak budete moct pokračovat na celém tom serveru, to znamená, je to taková vstupní zkouška, pokud neuděláte základní quest, nemůžete jít dál. A zároveň, když ho splníte, budete dostávat z té svojí klásy bonusy, takže se určitě nechte překvapit, ty bonusy jsem myslím, že už i vypisoval na Facebook, ale to už bude asi hodně dávno. Ale každá ta klása teda má se sebou spojené nějaké bonusy a bude tam hodně prvků, které třeba na EPESu nemáte, takže nekomentujte prosím typem, nebo jako stylem, tvůj server bude jenom EPES 2.0, budeš to kopírovat a kdo ví co všecko. Ne, to ne, můj server bude něco nového, bude to něco originálního a bude to navíc RPG server. Vždycky, když něco děláte, tak je jasné, že se to něčemu bude podobat. A to je jako kdybyste řekli, hej, ty děláš minigames server, ty kopíruješ, já nevím, Hypixel, ty kopíruješ nějaký český shit, co máme v Česku, Game Team, to je odpad. Jo, tak to je prostě takové,
nemůžete říct, ty děláš RPG server, takže kopíruješ epis, protože z něho natáčíš a tak. To bych mohl říct jenom, kdybych udělal stejný systém, vyloženě stejný systém, jak na EPESu. To znamená stejné města, kdybych tam dal podobné příběhy, kdybych tam dal podobnou tabulku, podobné levelování, podobné questy, kdo ví co všecko. Ne, u nás je to jinak, tabulku sice napravo máme, ale ani frakce nebudou, bude to trošičku jinak. Plánujeme udělat klany a ty budou vypadat o hodně jinak, než jsou tady frakce. Takže uvidíme, jak to všecko dopadne. Jestli to teda vyjde, testing vám nemůžu říct, kdy vyjde, testing už jsem říkal, že bude, až bude. Prostě tak, jak mě to vyjde, tak tehdy bude testing prostě spustím, až bude velká část základní lokace hotová. A plus, na našem serveru se bude server updateovat s hráči v průběhu, to znamená, věci, které budou v testingu, nemusí být potom v plném serveru. To znamená, že třeba questy, které budou v testingu, už v plném serveru budou v podobě, jakože ten quest už byl splněný a to, co oni potřebovali, už bylo dosaženo. Takže to tam vůbec třeba nebude. My chceme, aby se ten server vyvíjel už od toho testingu. Takže to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Jak dlouho jsem to natáhl? Fuj, 20-minutové video, doufám, že to nějak sestříhám. Uvidíme. I když myslím, že tady na tom není moc co stříhat. Mějte se teda krásně. Já se s váma loučím. Uvidíme se u dalšího videa. A zatím se mějte. A těšte se hlavně na EPES update. Takže čus. Hands up, then we gonna drop.